ekonomické změny. Čiže se to dotkne. To, co chceme, nechceme, aby se podávali žádná daňová a majetková přiznání. Je to zbytečná administrativní zátěž, zbytečná množství úředníků se tě zabývá, velká možnost nějakého manipulování, velká možnost korupcí, nechceme to, nepotřebujeme. Ani fyzické, ani právnické osoby. Všechny spotřební daně se ruší. Chceme zrušit všechny dotace a státní pobídky, úlevy, všechno to vlastně deformuje. Nechceme nic. Doba splatnosti faktur 5 dnů. No, pokud vznikne nějaký výkon, který bude třeba zaplatit, tak se nebude odkládat, že se to uhradí. No? Takže to taky vlastně nám potom zbytečně deformuje tu ekonomiku a vytváří to falešný obraz o stavu ekonomiky, pokud se ty splatnosti odsouvají. Tak a veškeré sociální dávky a podpory, včetně dětských přídavků, se ruší. Ne, že by to nebylo, to nahrazuje něčím jiným teda, no. Tak to aby vás nevěděte. Minimální mzda. Takže princip nebo smyslem minimální mzdy je, aby zajištěla každému nějaký minimální přijatelný životní standard. Je to zákonný nárok každého pracujícího, že každého, který se rozhodne, že chce pracovat. No, společnosti něco dostává, to je to právo a povinnost je, že společnosti se něco podvést. Je závislá na výkonnosti ekonomiky a zajišťuje jejich provázanost. To je velice důležité. Naše minimální mzda, jak si nevznikne jenom tak, jak by, že se někdo rozhodne, že je to tolik to líp, takže když někdo bude hákusit, že má málo, takže se to vedne. Ne, odvíjí se to skutečně od reálných výkonů, od reálného výkonu, výkonnosti té ekonomiky. Počítá se pro každý rok, znovu a znovu její výše, právě podle toho, jak fungovala ta ekonomika v roce minulé. No? Čili pokud ta ekonomika bude růst, no, bude tam těch výkonů více, tak se to odrazí minimální mzdě. Odrazí se to vlastně tím pádem, pokud ta, prosím? Taky se to odrazí na minimálním životním standardu. Ano, taky se to odrazí na minimálním životním standardu, to znamená, že pokud ekonomika poroste, tak vlastně ten prospěch z toho nebude minimum, tak jedním co nebudou smluvit prospěch všichni, to je podstatné. Ten problém tam vzniká, že to nie je v tom roku, ale až v budúce. Je to tam, ale je to tam jako být o rok zpátky. Stále tam bude ta disproporcia. Tak je, myslíme si, že proti tomu, co je dneska, to má svátek. A jak se stanovuje? Stanovuje se vlastně ta minimální mzda jako podíl veškerých příjmů, příjmů, které prostě vznikly na základě toho, že někdo vytvořil něco. Či jinými slovy, nebudou tam zahrnovány důchody důchodců, nebudou tam zahrnovány platby mladistvím, protože ty svůj příjem vlastně nemají na základě toho, že se to odvedli nějakou práci. Budou tam skutečně jenom ty produktivní, jenom ty lidé v produktivních věcí, kteří dostali za svoji práci. Když ti všichni se vezmou příjmy všech těchto lidí, ale podělí se to všemi občany, to je společnost. A tím vznikne vlastně minimální mzda. A tady to právě je, pokud, jak tam dál uvedu, či pokud nějaký podnikatel bude mít velké příjmy, nám to nevadí, v tomto systému to je fajn, protože on nám potom pozvedne minimální mzdu do příštího roku všem. No, jak vlastně, jestli mám velký nebo malý příjem, když je to ten výdaj? Dozvíte se, tak jo. Tak. A teď, velice důležitá věc, od minimální mzdy se odvíjí platby státních zaměstnanců. No. Čili zase, i státní zaměstnanec bude se krásnou minutním mzdem. Když je to zainteresovaný na tom, aby minimální mzda rostla ve společnosti, aby ta společnost fungovala. Protože u nás, mimo jiné, tady vidíte, že vlastně maximálně 4-násobek minimální mzdy je možné dosáhnout ve státním sektoru, no, ale pořád je to vázáno na tu minimální mzdu. To znamená, dejme tomu, ten státní zaměstnanec, nějaký vrcholový státní zaměstnanec v našem systému, myslím, že minimální mzda bude 25 000, tak bude mít 100 000. No.
si, že ta ekonomika bude fungovat špatně a bude třeba pro další 20 tisíc, tak on potom nebude mít. Nerozumíme těch 100 tisíc, jako dneska, že spíš si to ještě zveme, ale na chvíli rodu, bude mít 80 tisíc. Ten státní zaměstnanec. Nebylo by efektivnější zrušit ty posty státních? Pozor, jako samozřejmě ten systém, jako my tam budeme hodně těch zaměstnanců, takový státní půjde pryč a on bude hodně zeštíhaný, ale pořád nějaká ta administrativa, nějaká ta byrokracie, ona je nutná. Management státu musí být. No, to má zákonní, to jsou státní zelový zákon. Takže to je, když to zase, to je na širší diskuzi, ale to bych tady, pochopitelně ten systém bude celý kompletně přeorganizovaný, no, čili tam ti státní zaměstnanci budou jiní zaměstnanci, než jsou dnes. A jinak se tam dostanou taky k tomu. A teď jenom takový příklad, třeba plat učitele nebo lékaře bude minimálně, tam se bude minimum, bude minimálně dvojnásobný. Ano? Čili když bude někdo služený, to bude, aby to byl opravdu učitel, teda, ano? Ale pokud to bude učitel, tak dostane si, bude jeho společnost a prostě bude oceněna i tím, že jeho příjem bude minimálně dvojnásobný, proti minimálně vzdělat. Je zajímavé, že dneska to platí, že to je, že minimálně za 8 tisíc, a učitel, lékař si vystěžuje 16 tisíc. Ano, možná v poměru to vyjde, nicméně jsou tam určitě případy, které toho nedosahují. No? V tomto systému bude, nebude možné, že by měl méně. Bude moct mít více. Jak bude placený lékař Štendrian, který zapomene muž třeba při operaci? To je zase věc už, kterou my tady neřešíme, řeknu. No, my tady neřešíme, ale ne, že by neměla být řešena. No? My chceme mimo jiné posílit, když řekl, třeba taková, co by měla v podstatě řešit lékařská komora? Čiže ono samozřejmě, že by měl být postižen, no, a to by si měl, to si musí udržet tu prestiž, udržet prostě tu úroveň, no, to bude věc, tady ty takový určitá stavovská té lékařské komory, to stát nevyřeší. V současnosti. V současnosti? Ne, že? Soud? Soud? Je samozřejmě možné, ano. Potom může si rozhodnout. Ano, u nás v soudnictví bude fungovat trošku jinak. Takže mimo jiné, tady v našem systému předpokládáme, že soudce bude muset být kdokoliv. Ano? Tak říkám, kdokoliv bude rozhodit spor, kdo bude mít důvěru obou z těch nesvářených stran. Ano? Nemusí mít nutně právnický důvěr. To stojí za úvod. Já bych poznamenal, ono, když to je špatné a potom to bude o něco lepší. Nebude to žádný ideál, jo, najednou. A se bude muset zlepšovat postupně. Rádi přijmeme jakoukoliv kritiku a jakýkoliv podnět. Konstruktivní kritiku a návrh nějakého zlepšení. No, přivítali jako inspiraci toho. Kalkulace minimální mzdy. Velice zajímavé, čili my nějak musíme začít. Ano, takže to ten začátek. Máme následující kalkulaci té minimální mzdy. Takže předpokládáme, že v našem systému každý bude mít nárok na bydlení. No? Každý bude mít nárok na bydlení. Za to bydlení se musí platit, to zůstane. A my částku na to bydlení zahrnujeme vlastně do kalkulace té minimální mzdy. Počítáme s tím, že tam bude uložené takové zdroje, aby na zaplacení toho bydlení bylo. No? Tady se to mluví z toho, že to bude skládka hypotéky zhruba ve výši 1,5 milionu na 20 let. Například skládka, a je zahrnuta prostě v kalkulaci té minimální mzdy. Dále, když se dostáváme teda k tomu, jaké budou ty odvody, ano, aby se to dalo nějak financovat, prosím. Ta hypotéka bude bez úvěru. No. Bez úroku, chci říkat, já jsem bez úročka. To bych si vzal. Tak, dále je tam zahrnuto 10% zdravotního pojištění z těch výkonů, ano, to si bude tady, tak z toho bude dovolit 10% na to, aby se uhradilo prostě naše zdraví, abychom byli zdravotně zajištění. Či zdravotní pojištění 10%, důchodové pojištění, či na důchody 5% z těch příjmů, a na daň z příjmů, a to ostatní taky 5%. Pak 20% z příjmů. Dále ta kalkulace minimální mzdy ještě obsahuje další 5%, nazvané zdravotnické poplatky. A to dneska znáte, 30 Kč lékárně, 30 Kč 60 Kč v nějakém zařízení zdravotnickém, máte nějakou rychlou pomoc, může se stát, na standard, bude se dát nějaký poslatek, tak může toto všechno vzniknout. Může to existovat a v naší minimální mzdě na to bude vytvořen, nějak budou vytvořeny zdroje, abyste si to mohli zaplatit, no, abyste na to měli vyšší 5%. A může se stát,
že fakt jste nemocnej a prostě ty náklady budou vyšší, množství 5%. Ale to je sklop. Vy prostě vám už nebudete hradit. No, pokud tohle to překročíte, už to ten měsíc nebudete. No, až zase dostanete příští měsíc, dostanete ty poplatky, budete, nebo na to budete mít, zase budete hradit. A pak už ne. Naopak se může stát, že jste zdravé, připadá, nevyčerpáte to, tak na to je to pro vás. Máte to peníze navíc, prostě použijte. No, asi jsem něče své pochopil, ale já jsem tedy čítal, že daně nebudu. A tam vidím tam streamu. Jako, no, tam to už je to, co je ten současný systém. To všechno, jako to je, to fungovalo, všechno se likviduje. A i tady vlastně, ono to je opravdu zase na mě, protože vlastně tady my to nazýváme daň z příjmu z toho, abychom to vlastně přizpůsobili tomu vnímání dnešnímu. No, ono vlastně v tom systému, tak to je vlastně to de facto daň nebude. No, to bude chovat trošku jinak, ale to je opravdu, že je to jako nadý, no, to bych vám spíš chtěl opravdu si pročíst. Ano, ty naše stránky se zvládnou vlastně systémem, a pak na to třeba reagovat a můžeme to rozdiskutovat. No, ale tady jde opravdu na tom prostor, teda není, abych to vysvětloval. No. Čili tohle je taková daň, jak bych řekl, v pozovkách, bych to řekl. No, kdyby tato daň v pozovkách, to trošku připodobnili tomu dnešnímu systému, no, tomu dnešnímu projektu a vnímání. Organizační poplatek. A teď, to je důležité, a tyto položky tvoří maximálně 50% příjmu. Čili jinými slovy, ten minimální mzdě, tohle to bude tvořit 50%, a ta druhá část, to je vlastně to 100% vyše to minimální mzdy, to jsou prostředky prostě pro vaše užití. Ono musíte mít na ošacení, tady jste měli na další energie, na údaje. Nechybí tam příspěvek na výchovu a vzdělání? To je všechno v podstatě zahrnuto, všechno je vyhrazeno, to je daní z příjmu. No, tak, daně. Teď se dát tomu zase. Čili ruší se DPH, veškerá se hrozný, vývozní, daně z příjmu právnické osoby a odvody dnes. Zisk, a teď je důležité, že zisk právnické osoby zdaně jako fyzická osoba, ano? Čili vlastně ten majitel firmy vlastně je automaticky svým zaměstnancem a sobě bude dát nějakou mzdu. Nijak omezeno. Ty minimální mzda se teda týká zaměstnanců závislé činnosti ne státního sektoru, ano, ale nestátního sektoru se nezbytá maximum, protože v nestátním sektoru se to může svýdět dosáhnout mnohem vyššího příjmu, než je minimální mzda, ale protože se nám to promítá do výpočtu minimální mzdy pro další rok, tak si mají velké příjmy. Čili, ale důležité je, že sám ten majitel si potom určuje část, co je jeho osobní příjemnost ze zisku, nebo z toho, co dneska se vnímá jako zisky společnosti, no, z toho, které tvoří. On si to učí a to, co si učí, tak to se mu zdaní tam, jako všem ostatním tam jiným, protože ty tam budou ty odvody, to zatížené ty odvody, které jsme tam uvedli k tomu minulém slidu. Tak, zavádějí se maximálně, to je další věc, zůstatky na osobním účtě. Jak jsem říkal, tady se akumuluje kapitál. Vycházíme z toho, že jestli vám zůstanou nějaké extrémně velké peníze, no, nebo na extrémně velké dávky na vašich účtech, tak nevíte, co s tím. No, to na co je máte, asi tak. No. Vy jste všechno, co potřebujete, jste pokryli, zůstanou vám peníze. Tady v tom systému jsou tam prostě stále nějaké limity, pokud to překročíte, tak ty to zmizí. Čili tak, takzvané vedlejší zdanění. Takové vedlejší zdanění. No, to je to taky vlastně, jako bychám se i toto ty daně, které tady jsou, to bylo takové daně v vozovkách. Ale zase opravdu, když se opravdu ukladit seznámit s tím, jak ten finanční systém funguje, není to žádné, jako by opravdu, není to o to, že by to vnímají někoho okrádat nebo jeho nějaké výkony, nebo něco, co udělá. Tam existují možnosti v tom